Čusa ze Šibrejka a dneska tady mám další videjko z Dope Družináku s Makky. Čusík. A dneska lidi, můžete si všimnout, jakou mám krásnou velkou tyč. Je to na ovládání Drakajem, by the way. No, dneska lidi, konečně budeme pokračovat dál už v questech, protože čušte na to, konečně jsme se dostali trošku dál za kamerou, říkali jsme, že se s Maky, uděláme nějaký ty questy v té tier jedničce. Tu jsme teda úplně celou kompletně dodělali. V podstatě jsme tvořili nějaký stroje a podobně, za chvilku vám ukážem jaký. No a dostali jsme se do tier 2, konečně, že dneska budeme dělat zase nějaký další věci, úplně to je, jsem na to celkem zvědavej, co a jak to bude. Vendo, myslíš si, že máme, jo, asi jo, budeme mít ty věci. Určitě jo, bude to podle mě snad jednoduchý, co jsem se tak koukal, tak tady mám nějaký ten advanced circuit, nebo co to je. A potřebujeme na to dva tyhle ty zelený, nějaký circuit plate, to nevím ani jak se dělá, jo, hátře z dioritu, no to je v cajku, nebo z nějakého stoneu, když vypálíš vypálený stone, nebo jo, no. Jo, to mám. Dobře, o, tak super. No a jo, ještě bychom vám možná mohli říct teda, že jsme z těch pájakých questů získali právě tadyhle ten legendární lootback, takže s Maky bychom se teďko chtěli kouknout, co v něm v podstatě najdem, protože přece jenom, co vy víte, třeba tam bude nějaký dobrý meč nebo armor, cokoliv, bylo by to opravdu super, kdyby jsi měl nějaký mečík. Tak co tam budeš mít, Maky, ty? Co máš? Mám to v ruce. Jenom tohle? Jo. Co to je? Přesně. Najdi si to. Co to je? Aha, že máš regeneration 2 na 25 sekund! To je zbytečný, co? No úplně zbytečná věc, no. Jaj. No, já jsem dostal dva ingoty, nějaký obium, Maky, jo, takže... Wow, no. Paráda. No ale ještě jsme z těch questů zároveň získali 4x spavnovací vajíčko, který se jmenuje Spawn Imp. Takže bychom si možná mohli právě tohoto vajíčko třeba někam teda spavnout. Maky, budeme mít nějaký místo, kam bychom to dali. No, jako můžeš si vybrat, ale někam bych to dala, kde to neuteče radši. No právě, já nevím jako... Jo, protože tady máme vlastně před tím, tak zatím to můžeme teda strčit třeba sem, co ty na to? No jenže tady to uteče z těch stran. To je pravda. Chvilku počkej, jdu pro ty, pro bloky a zastavím ti to. Já když tak jich mám hodně. Aha, tak proč nestavíš, sakra? Pardon, mami. Šumíš jenom. Zatím tam dáme jenom teda koble, já mám koble, jo. No, tak tam nejde koble. A doufám, že tohle nepřeskočej. Počkej, já to mám takhle, hele. Dveře většinou, oni to přeskočili. Ale je to hotový. Takhle zadělaný. Nebo ještě počkej, Jando. Jo, anebo tak. Jak tam prostě udělat děuru, aby tam nemohli nikam jinam lézt. A boha. OK, no chápem, já osobně chápu, jako no. A koukám, že mám docela dost věcí. Beru, ty bloky beru. Tak jo, spavneme to. Ty jsi mě tady chtěla zavřít s nima. Ne, to bych se nedovolila. Dobrý, jak spavnujeme, co to vůbec bude? Co to je? To jsou ohnivý impové z nedrů. A mám jich tam dávat tolik. Jo. Jinak jsem viděl nějaký zombák, kde Maky za náma, takže já tady zabiju. Tak pojď sem. Může to mini zombík. Dobře. Wow. Já už začínám dělat na tom questíku. Oh. Dostal jsem z něho Iron Pickaxe. No, jaký Maky? Jdeme tam na tom? No, samozřejmě. Oh, tak super. Tak jdeme se rovnou do toho vrtnout, lidi. Jdeme rovnou na to. Samozřejmě, pokud tam bude vrejko líbit, znáte, že ještě bude 800 lajků, tak to bude parádička. Jenom teďka nevím, co tam má být. Já koukám, ty impové chtějí utéct, ale neutečou. Malý malá kostička. Máš tam kostičku? Malý. Oh. No počkej, potřebujeme tam určitě na 100% jinou tu tekutinu. My tam potřebujeme teda, koukám, 2000 super glue. Tohle tam je. Takže já malý, musím vytáhnout velký. Ten krystalin, nebo co malý, jsme to tam měli. Velký, malý. Maky si tam povídá se pro sebe. No jo. Takže 1, 2, 3, 4. A cože tam potřebujeme? Ještě můžu? Ne, to super všechno. Glue? Super glue tam dám, a no, no, no. To. Máš ho? Já nevím, jdu koukat. Cooking oil, super glue, tady, máme ho. Tak to tam na prce a dej tam. Cože, 1, 2, 3, 4, 5, nevím kolik ho tam, jo, tam, teď je 3000, takže ideál. A teď ještě jen ty věci tam potřebujeme do toho, jakoby, počkej. Jaký věci? Dá to tam už? Zlato. Jo, ty už to vykraftila, já si říkám, WTF. Já jsem mimo úplně, nechte mě vejít, mana steel,
Invar nebo Steel, ten Invar bych vzala. Mana Steel a Invar. Hele, tak vem Invar, já beru mana. Dobře. Mám manu. Tak, co se nám bude kluk dále? Enrich Alloy. Jo, a za chvilku budeme mít Elite Crafting Table, což bude podle mě ještě nějaký větší krafták novej. To bude super. Ježiši, ne. Větší už ne. Enrich Alloy, co to je? Enrich Alloy is used to in the crafting of many devices. Já si to, že to je věcička, kterou budeme dělat pro kraftění nějakých zase strojů. A máme takovýhle stroj už? Ukáž, jo, jo, ten tam máme, ten jsme právě tam dávali. Ten já tam mám, to je v klidu. Cože potřebujeme? Redstone. Potřebujeme redstone za prvé a potřebujeme steel ingoty. Jo, dobře. Není problém. Seďku laglo tady, ok. Steel ingoty mám. Dobře, a redstone taky? A redstone block mám. Beru blok. Dobře. Jo, dáme ho tam. Dáme ho tam hodit. Máme pár nový stroje, máme tady zase v tomhletom novém našem bloku. Aha. Já jsem se ještě na to jako nějak extra moc nekoukal, ne, ty jakoby... Ty jsi dělal za mě, jo? Víte. No, máme tady věci na to baterky, ten, třeba tohoto je mohu na baterky. Mohu bys to jako zase popsat. No, já to budu muset popisat. Tohle ty dvě věci jsou na baterky, že v podstatě tady ta věc dává do baterky energii a tahle ta věc bere z baterky energii. A v podstatě, proč tam kdybychom... jsou... Co? Ty arktický věci. Arktický? Jaký arktický? No, jak jsme měli na sobě, ne, joha, to jsou moje věci, já jsem se furt neslíkla, viď? No, ok, tady ten energy extractor teda vůbec nevím, k čemu je. Vendo. Pravým tlačítkem a nemůže se nic dít. Váš si toho, jsem nahata. No, takže co říkám, že to dáváme, kam to budeme strkat? Tady do tohohle stroje, prosím tě, tady, jak máme před sebou. Dal jsem tam teda redstone, máme ho tam 90 jenom. Aha, kolik ho potřebujeme? 50, co se stalo? Creeper. Aha, ok. No, máme tam dostatek, takže stačí, když budeme mít jenom jeden maky, nebo dva vlastně potřebujeme, takže ještě, jo, ještě zajdu pro redstone. Já mám redstone. Jo, tak ho tam ještě hoď, potřebujeme právě pade. No, 240, no, dobře, no. Maky potřebujeme, stačí jenom dva ty steel ingoty už. No, dobře, no, jsem ti chtěla dopřát. A, chápu, dobrý, a hele, stačí. A co, když to budeš potřebovat, jo, když toho tam bude víc, tak to nevadí, já se jdu oblíknout. Oblíkni se. Maky je nahá, je rozdíl. Ano, jinak ukazoval si moje krásné stáje. Hovno, krásné co? Stáje? No teda ty, bocasníky. Však jsme to ukazovali jsme minulým videjku. Jo, já nevím. Jo, já si to pamatuju, já dostříhal. Já si to právě už nepamatuju. No, claimneme tady ty věci, ano, a Elite Crafting Table. Ten bych asi vykraftil, protože určitě v něm budeme muset dělat nějaký další věci. Koukám, tady mám Advanced Energy Cube, takže to bude nějaká zase strašně obří velká baterka, už to vidím. Ježišmarja. K čemu, když Ježišmarja, máme tam tuhle, není to potřeba. Třem dva ty žlutý. Jo, takže jeden vykopem. Máme prudentý Tium Ingot. Fú, no, koukám na to, počkej, jak se dá vycraftit. Materiál stats, to taky ne, faktorizer. To vidím poprvé v životě. Mám dva ingoty, tady. Asi z nějakého questu. Tak super. A no ale kolik, dva. Kolik jich potřebujeme? 4. Prudentium ingot. Jo, to vím, jak se dělá. Jak? Inferium potřebuješ, co prosím tě. To je jednoduchý. A jo, Inferium Ingot a na to dáme nějaký to Prudentium Essence. Pohodě. To nějaký Budu právě to... máme. Takže no, Mak je dneska schopnější jak já. Hustý. Nečekal bych. To je hele, výjimečně. Já udělám, mám udělat ty Advanced Crafting Tabley. Kolikže jich potřebujeme? Dva. Čtyři byť. Já bych udělal dva teda. No jako jo, ale jako čtyři jako potřebuju. Nevím co potřebuji. Maky myslí, ale v pohodě. Ok, copper ok, iron. Dobře, tak já udělám tady ty craftingy, jo? Mhm. Ať to teda máme hotový, protože já bych tady ten, co máme tady, tak já bych ho tady nechal. Ať mám 4 a po co, že potřebuju ještě? Iron ingot, ok, třeba. Raz, dva a takhle. Ok, to si vezmu, děkuji. A ještě dva krafťáky. Ne dva krafťáky, 6 krafťáků. Dokonce. Mám kolečka. Super. V jakým, že se to dělá? V klasickým kraftáku, jo, potřebuješ mana steel pláty. Mana steel mám jenom jeden teda, ale udělám ti ještě druhý. Ok. Mana steel potřebuju ingot mana steel. Šmej, to dřevo mám tady. Mana steel a strčím ho do toho, viď, do takového toho stroje.
Na ty pláty, ano. Ano, už tam běžím. Přesně tak, Maki. Tak, a to, Maja, to je snad jediný užitečný ten stroj na ty pláty. To jo. A musím ti tam pak trošku uklidit ty čestky. Tak, já mám pro tebe ty dva advanced crafting tably. Ty já mám pro tebe. Já mám to kolečko a dva mana stíly. Jo, a pak ten exchanger core, ten myslím, že bychom tady teoreticky měli mít. Jo, máme tady dva, takže jeden tady stačí, když vezmem. A pak to, co jsme ještě craftili. Hele, tak já ti to hodím všechno. Jo, asi můžeš. Tady máš tohle, tohle, dva tyhle ty crafťáky. Dobře. Takže měla bys mít teoreticky všechno. Doufám v to, že to teda vyjde. A získáme nějaký Lumium ingot. Tož bude jako celkem zajímavé. Co dávám doprostřed? Doprostředka dáváš gold block. Já ho nemám. Pošlu. Jsem dneska takový ten, taková ta donášecí služba. Která stojí za houby. Cože? Teď to trvá takhle. Já musím udělat ještě ten blok z toho Maki, ale... Doufám, že nepotřebuju toho tolik nějak. A nemáš tam a ten... Blok tam právě goldovej není, no. Počkej, No, takhle z toho nedostanu blok. Jak z toho dostanu blok do háje? Nevím, jak se to najdi, ne? Gold blok. Jo, potřebuješ pláty. 9 plátů. Jo. A dáš to do toho prostředního toho... šedivýho... Jo, gold pláty do šedivýho... A potřebuješ tam takovou tu pumpu a... Pladivou. Počkej. Potřebuješ 9 plátů. No to mám, to je v pohodě. Jo, jasně, potřebuji metan gas, ještě potřebuji a pumpu a kladivo. Jo, tohleto, já jsem si říkal, co to, o čem Maki zase mal. Cože? Ok, hleda. Raz, dva, tři, nevím, kolik toho přesně potřebujeme. Máme tam teď chvíčku 3000. Metanu tam potřebujeme 2000, dobře, a pumpu a kladivo, to bychom teoreticky měli mít, no nemáme. Tak jiným. Jo, pumpa a kladivo. Si tam můžeš překlikávat v těch. A jo, vlastně já to zapomněl. Tak jo, máme teda ten gold block a ten ti hodím. Máš ho tam. No, to je teda služba, který to trvá. No, kam chceš? Aspoň něco. Tak, a já to tady asi budu zase pak upravovat. No, budem to muset asi upravit, no, sem. Bohužel. Bum, to vrátíme sem. Tak, hele, tak sem třeba. Ne, to už není hezký. To není hezký. To má 2, 4, 6, 7. Moc. A to 2, 4, 5. Ok, o dvě políčka to má na strany. To je docela, je větší ten krafťák, no. Jo. Hustý. Mhm. Tak, co teda, jsme získali tady nějaký věci, a co dál můžeme, oh, Maki, my budeme moct mít jetpack. My budeme moct lítat. A ty ho chceš? Jo, mám moc lítat. Jo, počkej, to mi tak připomíná, že v podstatě, no. To jsem teda ukazoval Maki, mimo videjko, ale vy jste to neviděli, mám leaf blower, což je věcička, kterou můžete, jako... Jak to říct, no, prostě on odfukovat listí. Běž ven. Já to hrozný zvuk? Jo. Já to třeba neslyším vůbec. Jo, takhle kolem va... ups. No, to hezky si to teďka tam zase narovnej. Jo, prostě všechno listí, nebo všechny kytky kolem vás, prostě ono to odežene, nebo odežene, jakoby... Zničí. Jo. Což je celkem zajímavá věcička, prostě je to jenom fukár. Jak se tomu říká. Jo. Tak, houbičky tady teda dáme znova zpátky. Bum, dobrý. Nejsou tady, ještě jsou tady samozřejmě, ano. Tak, ok, to by bylo uklizeno. Takže máme v podstatě, proto jsme dělali jakoby nějaký ty, v těch questech pásti něco s těma baterkama, jak jsem tam říkal, že tam jedna věc dává do baterek šťávu, druhá je to z nich bere, kdyby jsme to náhodou chtěli vrátit. No a ty baterky právě budeme potřebovat kvůli tomuhle tomu, že budeme třeba tady dělat jetpack, že tady koukám, že máme quest na first jetpack components 1 a 2, takže první komponenty na jetpack, potom teda dáme dohromady všechny a wow, potřebujeme toho vážně hodně. Jo, takže hodně štěstí, Vendo. To bude zajímavý. No, jednoduše, toto by se mi teda teďko mělo přičíst, dobrý, takže to můžeme se vrátit zpátky. Ancient Dust. Ano. Je věcička, která se dá udělat v Chemical Combineru. WTF?
Nemáme ho někde? Je možný, že ho máme tady někde, Maki. Já vím, že my jsme tady nějaký ty animovaný věcičky měli takovýhle, že co se plápolali. Myslím, že chceme. Jo, hej, ten ancient dust máme, takže my ho nemusíme craftit. Dobrý? Jo. No, protože on se dá, já jsem na to koukal, on se dá prej získat z různých čestech, jako různě z dungeonu a takhle, což no, je já fajn. Vím, no, ten máme, toho máme celkem dost. No, tak to jsi mohla říct. Jo, sorry, já teďka už nevnímala, co chceš dělat. Dobře, CPU core máme vytvořit B500, což je teda jako CPUčko, procesor máme vytvořit, aby to fungovalo. Potřebujeme card base, která se dělá z redstoneu, z green dye, basic control circuitu, dvou papíru a gold ingotu, takže to v podstatě je úplně jednoduchý. Gold ingot si vezmu, papír máme někde snad doufám. Redstone si ještě vám. Jo. Papír ti dám. Dobře, takže já ti dám ty zbylý věci. Dobře, jo, Maki tam zvoní mobil, raz, pardon. Dva, tři, čtyři, no, kolik toho potřebuji. Věci ti dám. Jo, dělá se to, redstone nahoru a gold dolů, takže a papír takhle dolů. Ty nemáš místo? Raz, dva, už budu mít místo. Dobrý. Tak, ok, jdu to vycraftit, tohoto dám sem. Circuit, redstone nahoru, papír a zelený barvivo. Super, to bychom měli. A teďka potřebuji teda ještě gold další. 4 goldy a 4 redstone. Jo, což je to v celkem jednoduchý crafting, což je fajn. Redstone mám 2. Kopra. Tak, jdeme to teda vycraftit zase. Kulatý, tak, jo. Tak, tak, takhle, teda doufám, že to dělám správně. A takhle, super. CPU board. A potřebujeme tyhle ty dva. Aha. Aha. Takže já udělám ještě to druhý. Ano. Nemáme tady jedno? Ne, nemáme tady jedno, což je celkem takový na prd. Jo, ještě jenom teda vezmu teda to samý, takže zase papír si vezmu. Já přemýšlím, kde mám papír. A tady dva papíry. Jo, aha, já mám papíru tam, dost kde jsou u sebe. Knížky? No, já koukám, že mám papíru docela dost u sebe i od tebe. Jo, 25 jsem ti tam dala, myslím, že. No, takže jo, takže já to rovnou vycraftit, už to můžeme rovnou udělat, tak, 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 tady máme zelené barvivo a takhle a nahoru teda ten redstone, tak díky, tohoto dáme teda do prostředka, tohoto dáme pryč a zbytek to tam vyplní, dobrý, tak, to bychom teda měli taky hotový. Jenom vezmu k sobě, ať máme jakoby, aby nám to započetlo. A copper battery cell už jenom potřebujeme. To bude... Jo. Trošku zajímavý. Potřebujeme molten copper. Nebo to už děláš, Maki? No, zatím jsem nepřišla na to. Potřebujeme jednoduše. Stačí vzít jakýkoliv copper, Maki. Mm. A že ho tady máme spoustu, takže stačí třeba tak... Já tam mám ještě tu tvojí... Ingot, ne, počkej, tak já dám pryč. Musíme udělat ten pattern na to. Hm. Jo, a to, co máme vevnitř, musíme dát asi pryč, no, viď? No, já už dávám. A nebo to stačí zničit? Nebudu ještě ničit. Dobře. Tak to teda nech vylejt. Je tam teda na jeden blok a tý krve je tam 60 mb. To není krev. Je tam krev, je to blot? No to koukám, Maki. Hmm, tak tam ještě něco jiného tím pádem. Blood a seared stone. No, ten seared stone právě zatím mám, no. Jo, tak tu krev zničíme? No, už nemůžu. No, už tak nemůžeš. Já tady to zničím. Dobrý. Tak, to dáme sem. Dám tam teda ten copper. Bum. To je hezký. To se nám vypálí. A teda dostaneme, to je jak bagety. V Albertu, v Tesku, v Lidlu, pardon. Maki, prej stačí jenom 3 ingoty, takže jo, trošku jsem toho ubral, ale jo, počkej, ještě další 3 potřebujeme. Dobrý. Prej, 3 stačej, tak ještě na. Tak a potřebujeme ten pattern na to udělat. Prasátka. Maki, musíme teda udělat battery, cell, clay nebo cell cast, cokoliv, jo. Jenom nevím, jak to přesně udělat, jo. To já taky právě nevím. Tohle je celkem jako dosti špatný. Já si už nepamatuju, jak jsme to dělali totiž. Bo claycast.
Jak prostě tu baterku tam dát, aby se z toho teda udělala právě ten pattern, jako to do čeho se to má odlejvat, že jo? Nebo nedělalo se to tehdy ze dřeva, nebo z čeho něco takového? Z ironu třeba. Nebo pattern, možná tady v tom bych to někde teda našel. A že by tady někde nějaký to kulatý, ne, nej to tady. Tak spíš to napsat jako, že to tam dát. Já už nevím, jak jsme to dělali. Cast. Tady, battery cell cast, stále to je to jedno to samý. Nebo to udělat klejový, no. No prostě ne. Tak jinak ještě uděláme jakože battery cell a nějakou nejjednodušší, stoneovou. No. Možná přes Tool Station, Maki, to možná můžeme udělat. Jo, já nevím. Vypadá to, že by to možná šlo přes ten Tool Station. Máme ho tady někde? Máme tady máme Tool Station. No. Koukám tady na to. Možná to je na pánvičku a takhle, to asi těžko, no. Máme takovou, jak se udělá taková tata? Co tata? Ta. Tady tohoto, Tool Forge, to chci. Tool Forge. My jsme to asi nikde jako dělali, ale vůbec nevím, že bychom to tady někde měli. No tak ne, to jsme nedělali. To jsme nedělali z toho důvodu, že nemáme za prvé Ovium blok. Ano. To je věc, která je strašně drahá, co si tak pamatuju, my to snad ani nemůžeme ještě momentálně minovat. A hlavně potřebujeme teda block of steel, sear bricky a podobně, no je to na hodně dlouho tohoto, ta věcička, to určitě teďko dělat nebudem. Takže, no, jak dostat teda tu copper battery cell? To je hodně na prd, tohle vám teda povím, i když, počkej. Možná by to šlo skrze toto. Frying pan, tool, rod a pen. Tak já tam dám teda pen. Ty hajzle, on mi zabíjí mého páva. Cípák jeden. Až tak? Jo. Nebo takhle, chtěl trefit mě, ale trefil jeho. Chudák. Tady. A stone... A dostala jsem dárek! Dobře. No co? Tak bych tam dal takhle. A já potřebuji právě ten komponent, jak mám sakra získat tu pánev, když jsme ji ještě neudělali do háje. No to nevím. Tohle je lidi docela dost divný. Stone pen. Jak vytvořit tuhle věc. Sláva lidi, máme to. Bylo to teda fakt, Maki, není potřebujeme ty koprový. Stačí, když jsme udělali tady ty stoneový a máme to. Jo. VTF, co to sakra bylo, my jsme to tady lidi dělali dobrých 20 minut, prostě vůbec to nešlo. Protože nám to vysvětlovalo tím stylem, že jestli chceš tohle, tak potřebuješ na toho formičku a pokud chceš formičku, tak musíš mít tohleto. Epe, VTF? Takže tady jsme trošku byli už jako z toho naštvali, že to vůbec nejde. Díky bohu, že to teda jde. Máme to hotový a tím pádem dneska můžeme skončit. Jako je to taky hnusně řečeno, vytvořili jsme si tady další ještě dva stoly, jo, nevím jestli jsem tam o tom mluvil nebo ne, ale vytvořili jsme si další dva stoly a no. Nevěděli jsme si rady. Umorné to bylo hrozně, takže asi tak, my se uvidíme někdy příště, kde si třeba možná smaky vytvoříme jetpack, anebo bychom možná mohli do Twilight Forestu ještě, kde jsme teda nedodělali ho celý. No to bychom mohli, třeba získat mi, že jo, dalšího draka, nebo mě draka. Ne. Cože? Takže asi tak, ale uvidíme se příště a teď se mějte. Tak čus. Čus.